A my už vidíme Jakuba Klepiše, který se připravuje k prvnímu nájezdu. Minule zvolil svůj tradiční způsob zakončení. Backendový blafák. Teď se jako první rozjíždí proti Nielsenovi. Backendový blafák a Nielsen si na něj počíhal. Já myslím, že se to Kubovi moc nepovedlo, že možná nabral až příliš velkou rychlost. To naznačení, všechno perfektní, ale nedokázal to tím backendem dostat až pod horní tyčku. Miguel Betker, nejrychlejší z Dánů v dnešním utkání, se rozjede jako první proti Salákovi. A dává gol. Backendová klička a Dánové vedou po první sérii 1-0. Tady ještě jednou Betfrův nájezd. Naznačil, že pojede dál doleva a stáhnou to na forehand. Já myslím, že tady Saša Salák zbytečně s ním šel moc brzo doprava, ale jak říkám, Betker to neudělal vůbec špatně, udělal to hlavně v rychlosti. Těžké tohle chytat. Proti náhradníkovi Luko Rauma se jako druhý rozjede Jiří Hudler. Taky backhand, ale jako levák na druhou stranu a znovu zákrok dánského brankáře. Nevím, jestli Jiří Hudler zamýšlel, nechtěl to mezi betony, chtěl to nahoru a to samozřejmě pro leváka není jednoduché. Niklas Nielsen. Vůbec se zakončil. To ale náš problém tak nějak neřeší, protože teď Jaromír Jágr se zvedá a bude muset proměnit. Pokud český tým má dnes přidat více než jenom bod do své sbírky. A bych to typoval, že Jarda zkusí nějakou rychlou střelu ze zápěstí. Tradičně dává puk nahoru podél vyrážečky. Uvidíme, jak to bude dnes. Ne, Dánové vítězí. A Česká republika poprvé v historii prohrává s Dánskem hokejový zápas. A myslím, že Dánové